Jsou Tbilisi, jsou tady úplně sám. Ty vole, to je pain. Mám tady lesního twistera aka Forest Blunt. Nějak se mě roztekl. Jdeme do Brna. Ano, je to tak, ve svých 19 letech se vydávám na dlouhou cestu z Gruzie až do Česka. Jedu svým starým Seatem Ibiza, budu řídit úplně sám a pokusím se to odřídit co nejlíp a nejrychleji. Na cestě jsem strávil už přes 2 měsíce a cítím, že je čas vrátit se domů. A dneska už dál nedojedu, protože Gruzínci si tady staví novou dálnici a přes noc zavírají tenhle úsek, takže čekám. Vyspal jsem se a dneska už bych konečně mohl dojet k moři. Dneska to bude nějakých 160 km. Gruzi mají kefír a taky tuhle skvělou věc. Kompot. Tohle je moje snídaně. Nějaká bylinková bageta. Ještě teda nejsou u moře. Ale musím vám ukázat jedno místo, které je tady po cestě. Dívejte na to. Uprostřed ničeho pramen, údajně je horký, jo? Tak jdeme na to. Jdem to zkusit. Ty vole, fakt že? Ty vole! Možná až trochu víc teplý, než by bylo potřeba, ale... Ne, ty vole. To je nádhera. Tady je pramen a 2 bazénky. Paráda. A teplota úplně ideální. Toho dne se mě nakonec podařilo dojet až k moři, utábořil jsem se poblíž města Batumi a někdy po obědě dnešního dne jsem se rozhodl, že budu pokračovat a překonám hranice s Tureckem. Na hranicích nebyl žádný problém, momentálně mířím na město Trabzon a turecká dálnice vypadá moc dobře, takže uvidíme, kam se dneska dostanu. Teď mě čeká přes 1000 km po tomhle pobřeží až do Istanbulu. Je večer a od Batumi jsem ujel pár set kilometrů, jel jsem v podstatě v kuse. Změnil se čas o 1 hodinu a ještě jak jsem jel na západ, tak jsem si vlastně najel 20 minut k dobru, protože jsem jel furt za sluníčkem, že jo? Spal jsem pod širákem a v jednu mě probudila bouřka, takže jsem se šel schovat do auta. Tam jsem i přespal, ale bylo to v pohodě. Dneska jedu celý den podél pobřeží a schválně jsem si vybral tuhle delší cestu, že se budu kochat tady kolem moře. No, nakonec to skončilo tak, že skoro celý den pršelo, byla mlha. Jinak kvalita silnice opravdu není úplně slavná. Je tam zima, na koupání to fakt není. Dneska se taky konalo druhý kolo prezidentských voleb v Turecku. A byl to tenhle pán proti Erdoganovi. A Erdogan bohužel vyhrál. Dneska pokračuju dál po téhle nepříliš kvalitní cestě a ještě k tomu je vlhko, takže si musím dávat pozor. Oproti včerejšku ale aspoň neprší a otevírají se mě takovýhle krásný výhledy, ta atmosféra je tady fakt úžasná. A tady se konečně dostávám zpátky na dálnici a vypadá to, že dneska se dostanu do Istanbulu. To počasí v posledních dnech stojí fakt za hovno. Jsou nějakých 300 km před Istanbulem a tohle už mám plný zuby. Turecké odpočívadla jsou v pohodě. Tady je vždycky spousta jídla za normální prachy. S parkováním je potřeba se nesrat. Istanbul za 250 km a teď mi došlo, že já budu po 2 měsících zase v Evropě. Ty vole, to je neuvěřitelný. Benzín za
Dvacku. No, dámy a pánové, po levé ruce můžete vidět nejmenší moře na světě. Někdo by se mohl domnívat, že je to moře barbarské, ale je to moře marmarské a my právě vstupujeme do Istanbulu. Je to tady! Konečně po 2 měsících zpátky v Evropě. To je neuvěřitelný. Je asi 11, jsou 100 km za Istanbulem na nějakým pofidérním odpočívadle a půjdu spát. Tohle je to odpočívadlo, pak tam je někde aj jako benzínka a takové věci a takhle jsem to poslal tady vedle auta. Teď je asi 14:07, tak jedem. Projíždím evropskou částí Turecka a ty dálnice, jak vidíte, tak jsou tady naprosto krásný. Poslední benzínka v Turecku, takže jsem si samozřejmě doplnil. Tady je taky plno. Tak doufám, že mě s tím pustí přes hranice, protože údajně z Turecka se nesmí takhle nafta vyvážet. A tohle je Hedvika s Dominikem, potkal jsem je kousek za tou benzínkou. Ukázalo se, že stopujou z Istanbulu až do Berlína a tak jsem jim nabídl, že se mnou můžou jet tak dlouho, dokud budou chtít. Nakonec jsme spolu strávili celý den a projeli jsme celý Bulharsko a většinu Srbska a dostali jsme se až do Bělehradu. V Bělehradu se naše cesty rozdělily, protože oni si chtěli ještě podívat a já už jsem jel přímo domů. Přespal jsem kousíček od Bělehradu a takhle pro představu vypadá člověk, který řídí týden v kuse. Většinu času prostě jenom čumíte před sebe a přemýšlíte nad ničím. Každopádně mě se podařilo mou svižnou jízdou dorazit až na maďarsko-srbský hranice. A po hodině čekání na hranicích? Welcome to Hungary! Budapešť zdar! Tak jsou doma. Sice teda teprve v Bratislavě, ale já to už za domov považuji. Takže mě to oficiálně nejde otevřít. Jakože ani se to nehne. Jsou tady před nějakou vy***nou petržalkou. Nesu kandňák. A třeba mě ho někdo otevře. Ten kanistr je teda asi rukou nerozdělatelný, ale je to tady krásný. Z rádia Karel Gott, ty vole, to je paráda. Takže v Bratislavě jsem si dal asi hodinovou zastávku. Ještě mě pálí huba, byl jsem tady na fočku. Nasypal jsem tam všechny ty papričky a to je síla teda. Jinak cítím se tady fakt krásně, jako doma. Tak jsou tady. Přede mnou už je jenom most a za mostem Česko. Asi by se slušilo to trochu víc prožívat, ale říkal jsem si, že to s váma budu sdílet přesně tak, jak to momentálně cítím. Děkuju moc všem, že jste mě podporovali, sledovali a já jsem po 2 měsících a něco zpátky doma. Ty vole.